ze stáje Delta ZS. X stát nehybnost, pozdrav. Nějezdecké obdelníku bude opracovávat dlouhá Miroslava s koněm Lareto. Pracovním klusem vchod, při opracování na levou ruku. Před věž rozhodčích. E-kruh vlevo, průměr 12 metrů. Až za X levá holenější oči. EKF, pracovní klus. Před sebe se koukám. FXH změnit směr. Před X přechod do středního kroku, 70 kroků, potom přechod do pracovního klusu. BFA pracovní klus a stát 4 vteřiny nehybnost předním krokem vchod. KB změní směr ve středním kroku na dlouhé otěži. Povol. Ťapej, lehoun se. PR otěže zkrátit. RMC pracovní klus, C pracovní cval vlevo. E-kruh vlevo, průměr 15 metrů. Nější otěž, to. Pracovní cval, B pracovní klus. CA volovka o čtyřech obloucích. Malý oblouk. A pracovní cval vpravo. E-kruh vpravo, průměr 15 metrů. EHCMB pracovní cval. Levá, holení, ty svaly až do bečka. B pracovní klus. Středu. Obě dvě pecka. Místa, tehybnost, pozdrav. Drezurní úlohu dokončila Kiptová Nikita s koněm Boní 3 ze stáje Delta. Připraví se dlouhá Miroslava s koněm Lareto ze stáje JK Šárka proti Vítězovi.